Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu s názvem Rozhovory se. Naším dnešním hostem je ředitel agentury pro ekonomický rozvoj Vsetínska, pan Tomáš Pivka. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, název společnosti Agentura pro ekonomický rozvoj Vsetínska jasně ukazuje asi, jakým směrem se ubíráte. Přesto jaké jsou vlastně jakoby konkrétní věci, které vy zajišťujete? Název agentury je takový krkolomný, ale je historický a my už jsme ho nechtěli měnit. Obecně možná více lidé ji znají pod pojmem agentura Maštaliska, protože sídlíme na Maštaliscích. Naše činnosti jsou opřeny v podstatě o tři základní oblasti. První je správa budovy Maštalisek, znamená to nebytové prostory, které tam jsou, kanceláře, které dříve byly podnikatelským inkubátorem a měly tam být zasídleny mladé firmy a rozvíjející se firmy, tak projekt skončil, těch firm na Vsetíně není až tak moc, tak jsme dostali do vínku ho zasídlit. To se nám celkem podařilo, takže od května minulého roku je budova Maštalisek plná a v podstatě v současné době už máme v pořadníku další tři firmy, které by chtěly a očekávají, že až se uvolní kancelář, tak hned naskočí do Maštalisek. Já asi teďka přeruším. Já jsem si všiml, že na té budově dlouho visel transparent, že jsou tam volné prostory. Jak jste to udělali, že jste to zasídlili? Myslím si, že jsme tomu udělali marketing, spolupracovali jsme s realitními kancelářemi a ještě jsme udělali sondy mimo region Vsetína. A tím pádem jsme získali vlastně tři firmy, které jedna je z Olomouce, jedna je ze Zlína a jedna je ze Všeminy. Takže v podstatě jsou to firmy mimo region a tím jsme i nepřímo podpořili tvorbu pracovních míst, protože ty firmy samozřejmě si tady neposlali lidi ze svých sídel, ale vytvořilo se tady díky tomu 10 pracovních míst v těch firmách. Takže to byl ten první pilíř? Druhým pilířem, který je teďka takový moderní, je projektová činnost. Děláme projekty jak pro podnikatele, těch musím říct, ale že je míň, protože malí podnikatele se projektu bojí a velcí podnikatele v podstatě už na to mají týmy, které to zpracovávají a dokáží jim je i prolobovat. Pro město teďka nejvíce děláme a potom ještě projekty samozřejmě nebo konzultace projektové pro neziskový sektor. Vy tam třeba děláte nějaké jakoby studie, já mám v paměti, že vy jste dělali i pro některé firmy studie trhu. Ano, děláme analýzy trhu, tržního prostředí nebo analýzu poptávky, menší studie proveditelnosti, dokážeme udělat tady toto na zakázku. Aha, takže a podnikatelé říkáte, že s nima je jakoby trošku, že ta spolupráce není úplně ideální. V čem by se měla zlepšit podle vás? Nebo v čem by to mohlo být lepší? Tak ono je strašně těžko, co vlastně ta veřejná správa tomu podnikateli může nabídnout. Jo, my jako agentura můžeme nabídnout skutečně jenom tu cestu k těm projektům, konzultace jejich záměrů, popřípadě zpracování těch projektů nebo doporučení kanceláři, které to dokážou, protože to taky není rovná soutěž a někdo to musí trošku umět, prosadit ty projekty. No a potom ta spolupráce je v setkávání, ať už s představiteli vedení města a na její nalezení společných témat. Společné témata vidíme třeba ve veřejných statcích, jako je MHDčko, osvětlení nebo kvalita komunikací. Toto se povedlo v podstatě, když jsme byli u počátku toho, že se spravila komunikace do zbrojovky, kde jsme se zvali ty podnikatele na jednu hromadu, nebo že se prosadila vůbec myšlenka toho, že bude cyklostezka, protože samozřejmě ti podnikatelé z té zbrojovky říkali, ano, jezdí tam těžké nákladáky, jezdíme tam my manažeři a do toho ti cyklisti, co tam jezdí, odklonte je bokem. Takže toto můžeme se domlouvat na tom, jak bude jezdit městská hromadná doprava prostě tak, aby nabírala ze šichet v různých firmách a tak. To už je vlastně taková docela komunitní práce, to vlastně taky děláte? Ta komunitní práce je ten třetí pilíř, na kterém stojí naše společnost a v podstatě jde o komunikaci s těma širokýma skupinami, ať už je to veřejnost, neziskovky, či ti podnikatelé. Je to projednávání investic, setkání s podnikateli v okrajových částech města, kde mnohdy toho politika ani neviděli. Takže jsme dokázali zorganizovat tyto akce v Jasenicích, v Semetíně, ve Vesníku. A tam ti lidé přišli celkem v hojném počtu a řekli vedení města, co jim v těch okrajových částech chybí a jaké tam jsou problémy. A poté jsou to právě ty dotazníková šetření různá, kdy zjišťujeme náladu ve společnosti, názory. Vy jste i facilitovali takové, řekněme, neúplně příjemné momenty tady ve Vsetíně.
to bylo to náměstí Svobody. Je vůbec možné tady tímhletím způsobem, řekněme, poměrně hodně široké demokracie dojít k nějakému výsledku, k nějakému konsenzu? Tak já myslím, že je to možné. Otázka je, že si každý musí uvědomit, že to město je zadavatel, investor, jo? Že dává určitý finanční rámec a v podstatě v tomto se pohybujeme a konečné slovo je skutečně na něm. Jo? Ale je dobré nebo nutné, myslím si, že v případě velkých investic říct ano, jdeme do opravy náměstí nebo parku, máme na to takový a takový rozpočet a vy občané, kteří tady žijete v těsné blízkosti, využíváte to denně, řekněte, co byste tam chtěli. Tak jsme to v podstatě si zkusili na parku Rybníky Trávníky, kde to začalo tak, že projektanti něco nakreslili, centrální cyklostezka, já nevím, nějaké věci, které tam vůbec nebyly potřeba. My jsme se sešli s občany přímo na místě, přišlo tam možná stovka lidí a strašně nadávali, byli zlí, že v podstatě nikdo to s nimi nekomunikoval. Takže ten návrh těch projektantů se shodil ze stolu a na základě jejich připomínek se vytvořilo něco, kde si myslím, že se udělal celospolečenský konsenzus. Samozřejmě nemůžeme vyhovět všem. Pravdou je, že prostě jsou tam určité skupiny, zejména věkové, které mají rozdílný pohled na občanskou vybavenost, že to jsou dětská hřiště, lavičky a jejich blízkost k domu a to. Ale myslím si, že když tyto názory člověk vyslechne, tak může i ten projektant šikovný najít ty kompromisní řešení, které se potom líbí většině. Ten park se už momentálně vlastně realizuje. Myslíte si, že vlastně ten výsledek odrazil ten většinový názor lidí? Myslím si, že ten výsledek určitě odrazil, protože v podstatě jsme dokázali tu páteřní trasu, která bude nejvíce navštěvována těmi lidmi, odklonit až k té trati. Tím pádem ty odpočinková místa, místa, kde se budou setkávat, lavičky, budou co nejdál od těch domů, takže ty domy nebudou rušeny. Za druhé jsme zachovali co největší ráz toho parku takový, jaký je, že v podstatě se moc nekácelo, že se vyšlo vstříc vlastně té vegetaci, která tam je, chodníky jsou různě zaoblené a hrací prvky v podstatě byly vybrány těmi obyvateli. Samozřejmě ty názory těch architektů byly různé, jakože třeba není tam potřeba klepačů, jo. Zatímco ti lidé říkali, ano, my jsme možná jediná část, která to máme za barákem a tak pěkně uzavřené, že klepače a sušáky venkovní potřebujeme. Takže odrazilo se tam i to, že každá čtvrť toho města má své potřeby jiné, že to nejde třeba unifikovat. Ten záběr agentury pro ekonomický rozvoj v Vsetínské je teda opravdu široký z tohoto pohledu, ale vy děláte ještě jednu věc, která nevím, s kterým z těch pilířů úplně tak souvisí, a to je vlastně to jsou akce pro jiné zadavatele, to znamená různé konference. To se děje taky na Maštaliska. V podstatě to se děje na Maštaliska a souvisí to asi s využitím té budovy, protože je tam velký konferenční sál, krásný, multimediální, s vysokorychlostním internetem a v podstatě, já myslím si, že o něm veřejnost až tak moc nevěděla. Takže se snažíme, jak pro místní firmy, jsem rád, že třeba společnost Indeed ho využívá a dělá tam videokonference do zahraničí. Díky tomu jsme vlastně zjistili tu potřebu, že potřeba optického kabelu, který opravdu ten internet donese až do světa, nebo v podstatě zadání buď města, nebo jiných organizací, ať už to bylo letos výroční konference Centrály cestovního ruchu Východní Moravy, kde byla vlastně účast celého Zlínského kraje, včetně představitelů krajského úřadu, nebo cyklokonference na kole s lidmi, nebo my v minulém roce seniorská konference na téma seniorů, kde vlastně byla účast celé České republiky. Na podzim připravujeme s firmou Galvamed a s městem Vsetínem ekologickou konferenci, takovou filozoficko-ekologickou, kam vlastně jmenuje se to Mír s planetou. Vy jako lidi, kteří vlastně se máte nebo staráte o biznis, o rozvoj tohoto, co byste doporučil vlastně na Vsetínsku, v čem je potenciál Vsetínska právě v tom jeho ekonomickém rozvoji? Kde si myslíte, že je ten prostor pro jeho rozvoj? Já si myslím, že tady máme spoustu malých firem i větších firem, které v současné době pociťují
nedostatek kvalifikované pracovní síly. Všeobecně se říká, na Vsetíně málo pracovních míst, ale teďka, když jsme dělali analýzu podnikatelského prostředí, protože ji máme celkem aktuálně, asi 2 měsíce starou, tak jednoznačně z toho vyšlo, kvalifikace pracovní síly je slabá. To znamená, myslím si, že i do budoucna bychom s těmi podnikateli na tomto měli více spolupracovat a zmapovat jejich současný stav a budoucí potenciál rozvoje, jejich potřeby, těch kvalifikací a to dát ve známost, ať už rodičům, dětem, výchovným poradcům, aby bylo jasné, na co se ty děti mají specializovat, aby tady v tom městě zůstali, aby nemuseli za prací odejít pryč, protože to je problém Vsetína, že se nám trošku vylidňuje. A myslíte si, že tahle ta spolupráce se školami, že může fungovat? Myslím si, že může. Já si osobně myslím, že takové ty burzy práce, co byly historicky, že byly velice dobré. A prostě opravdu je potřeba si uvědomit, že nejen ty humanitní obory prostě těm dětem přinesou blahobyt. Jo? Daleko, daleko důležitější jsou strojírenské, stavební a tady tyto obory, které zde ještě kvetou. Máme tady velké strojírenské firmy, velké stavební firmy. Ten potenciál tady je. Těm firmám, těm větším, tam se tady opravdu daří. Ti si asi nemůžou stěžovat na to, že by měli málo kvalifikovaných lidí, ne? Tady historicky. Myslím si, že pořád hledají. A samozřejmě ten technologický pokrok je neustále v pohybu. Takže myslím si, že ty špičkové, nebo že ty odborníky v daných oblastech určitě hledají všichni. Kdyby se někdo rozhodl, že si tady ve Vsetíně uspořádá konferenci, co vlastně Maštaliska můžou nabídnout? Krom toho konferenčního sálu, je tu i další zázemí? Zorganizujeme celou konferenci v podstatě. Pokud si někdo řekne, že chce konferenci a ví na jaké téma, tak dokážeme oslovit řečníky, zorganizovat přihlášení na tu konferenci, včetně rezervačního systému a fakturačního systému, potom zajistit samotnou konferenci, catering. Prostě tady tento balíček umíme. Dámy a pánové, to byl ředitel Agentury pro ekonomický rozvoj Vsetínska, pan Tomáš Pivka.